Obce a města mají dneska zákonnou povinnost svým občanům vytvořit prostě místo, kam můžou ty občani uložit bioodpad, takže město má zákonnou povinnost s tím bioodpadem nějakým způsobem pracovat. Co se týká vlastně spolupráce tady s místní kompostárnou tady v Křinicích v sousední obci, jsme rádi, že vlastně se ten projekt tady zrodil, protože město dlouho očekávalo, že tady vznikne nějaký subjekt, s kterým budeme moct spolupracovat. Kompost, kompostárny ve Křinicích využívám druhým rokem. Nakupuju ho od Eko Broumovsko v množství asi 350 tun ročně. Bioodpad do kompostárny navážejí sami občani pomocí nějakých, tady třeba z města, kárkama, nebo přijedou autem, za tím mají káru, zvážejí se, vysypou. Druhý způsob je ten, že každá obec, která se mnou spolupracuje, tak má na svém území umístěný velkoobjemový kontejner, do kterého to ty občani prostě v rámci obce svážejí, a když je plný, tak mi zavolají, my ho sem vyvezeme, přistavíme zase zpět prázdnej. Pak je další způsob, a to je město Broumov, který sbírá bioodpad z údržby veřejné zeleně, a to sem navážejí technické služby. Předtím jsme začali vlastně s předcházením vzniku odpadu, rozdali jsme lidem asi 650 kompostérů a následovalo vlastně tady ta další spolupráce s tou kompostárnou. Město Broumov dvakrát týdně, myslím, že je to úterý a čtvrtek, pro svý občany zajišťuje velkoobjemový svoz pomocí big bagů, takže jezdí auto technických služeb po městě Broumově, rukou nakládá big bagy s bioodpadem, ten bioodpad vysype do kontejneru, big bag prázdný vrátí a jede na kompostárnu. Pro město Rychnov nad Kněžnou provozuju malé zařízení, to znamená, že já jim tam dodávám technologii, oni mají vlastní pozemek a navážej si bioodpad. Z toho bioodpadu je mým úkolem vytvořit takovýhle kompost. My jsme o tom záměru, že ta kompostárna tady vznikne, věděli už téměř rok dopředu, než jsme začali už v podstatě s tím svozem. Takže jsme s OPŽP si připravili projekt, získali jsme svozové vozidlo a kontejnery na shromažďování bioodpadu a odvoz. A následně pak téměř až po roce jsme začali s kampaní a se svozem. Mezitím se vlastně rodila ta spolupráce smluvní, tedy s kompostárnou, kde jsme si vyjasnili, za jakých podmínek která budeme spolupracovat. Při osvětě jsme využili úplně běžných prostředků, tak asi jako v každém městě místní broumovské noviny, další, já nevím, třeba Náchodský deník, dostali lidé domů letáky, městský rozhlas a všechny tyhle ty prostředky, které jsou v podstatě jako na dosah, ale jako nejlépe funguje osvěta, když to vidím u souseda, tak se mi to hodí také. Takže to je nejlepší osvěta, v podstatě tato taková sousedská. Tady na Broumovsku, jestli počítám správně, 11 nebo 12 obcí. Se mnou spolupracuje 6 obcí plus hlavním partnerem je město Broumov. Spousta občanů se zapojuje dále a dále a třeba si pořídí i dva ty vaky, ty svozové prostředky, takže nám toho bioodpadu přibývá. Legislativa nás donutila k tomu, že musíme zavést třídění bioodpadu, takže potom jednoznačně ta ekonomika, když jsme zavedli to třídění, se projevila i tedy na tom, že tuna komunálního odpadu stojí 1100, kdežto tady odvoz vlastně bioodpadu na kompostárnu 350 Kč, takže ten rozdíl je markantní. Samozřejmě město zaznamenalo pokles množství komunálního odpadu, toho směsného, asi o 100 tun. Kapacita kompostárny je 1450 tun. První rok jsme tu kapacitu splnili na 99%, proto jsem tady teda ještě jakoby vytvořil další možnou kapacitu, což je vepředu další kompostárna, která má dalších 800 tun. V tomhle roce už máme zpracovaných na těchto dvou kompostárnách zhruba nějakých 1800 tun. Co se týče toho materiálu, který lze zpracovat v kompostárně, tak to jsou samozřejmě biologicky rozložitelné odpady, takže když to shrnu, tak je to tráva z údržby veřejné zeleně, tráva samozřejmě ze zahrad občanů, listí, můžete to tady vidět i nějakou dřevní hmotu, takže tu zpracováváme taky. Samozřejmě jdou zpracovávat i biologicky rozložitelné komunální odpady, což jsou z kuchyní, takže šlupky od brambor, citrony, ovoce a tak dále. Abyste z bioodpadu vytvořil kompost, tak tomu potřebujete kvalitní technologie. Ta technologie spočívá v tom, že ten materiál
V ideálním případě takovýhle materiál proženete nějakým drtičem, jenomže kvalitní drtič stojí 9 milionů korun bez DPH. Jo? Takže pokud takovýhle drtič neseženete, tak tedy stačí, když z takového materiálu uděláte zakládky a ty potom překopáváte. Překopávač, kvalitní překopávač stojí od 600 tisíc výš. Jo? A pozor, je ještě potřeba pohánět traktorem, takže buď to si ten traktor člověk musí prostě pronajmout, a nebo si ho za 2 miliony koupí. Jo? Takže a bez toho překopávače se ta kompostárna neobejde. Prostě to, z toho jako nikdy z bioodpadu bez překopávače kompost nikdy neuděláte. Zajišťuju ty kompostárně některé stroje, které vlastně ještě nemá, traktor na překopávání toho kompostu a nebo různé věci, i nějaké nakládání, nahrnování v rámci, tak máme nějakou spolupráci i v téhle při té výrobě kompostu. Vepředu se to zaeviduje, o tom jsme už hovořili, pak se to doveze sem na tu kompostovací plochu, kde se ten bioodpad hází na jednu kupu a za nějakou dobu, když toho bioodpadu je dostatečné množství, tak se z toho vytvoří zakládky, které se pak takhle překopávají. To teďka můžete krásně vidět, jak se z nich kouří. To znamená, že tam je jakoby dostatečná teplota. Teda ještě další technologický krok, a to je přesátí toho kompostu. Jo? Ve chvíli, kdy ho přesejeme, tak z toho vznikne takovýhle produkt, který teďka je teda dost namočený, ale je to krásný hnojivo. Já osobně to mám registrovaný jako hnojivo. Největší množství odebírají zemědělci a pak samozřejmě jsou to občani, kteří si ten kompost používají prostě na svých zahrádkách. Byla by tady další varianta, že by to mohlo odebírat jakoby město pro nějaký zpětný vracení toho, ty organiky do veřejné zeleně. Já mám to štěstí tedy, že jsem tady na Bromovsku našel zemědělce, který ode mě ten kompost odebírají a aplikují si ho na svý pole. Kompost vlastně jde použít na kteroukoliv plodinu, jako, nebo já to používám na kteroukoliv plodinu, myslím si, že žádné omezení tam není. Opravdu důležitý je vnášení ty organické látky, organické hmoty do půdy. Na těch pozemcích, kde už dneska nějakým 7. rokem se hnojí tím organickým hnojivem, tak je vidět nárůst výnosů. V tom červenci přece nějaké sucho uhodilo, a to pole, který hospodařuju už delší dobu, je hnojený tou organickou hmotou, tak prostě to bylo stále zelený. Půda se vrací zpátky vlastně k tomu svému životu a je to postupný proces. Jo. U kompostu i toho hnoje je prostě otázka třeba 3 let, kdy opravdu se to začne projevovat, kdy vlastně ta půda znova ožije. Jo.